Dobrý den, ahoj, zdraví vás Honza Mašek. A Marie Petrová. Honzo, máte trému? Mám hroznou trému před takovou skvělou akcí, která vás všechny čeká. Mám obrovskou trému a už se na vás já osobně hodně, hodně těším. Co vy, Marie? Já se těším taky. Já se těším velmi. Začínáme zítra 26. března v 10 hodin. Spojte se s námi, mějte se krásně, naschledanou a ahoj. Ahoj.